Jsem mikrobiolog. Bakterie a viry se zajímám v podstatě už od dětství. Jsem ještě bylo dítě a vždycky jsme sledovali ten francouzský seriál Byl jednou jeden život. Dokonce mám mikroby tak rád, že jsem si je před pár dny nastěhoval do horní se zdýchacích, což je vzhledem k dnešku velká paráda. Dneska ale se nechci bavit úplně o nemoci, protože řeč bude o biotechnologiích. Totiž biotechnologie, aplikovaná mikrobiologie a vůbec využití mikroorganismů je to, čím se zabývám už několik let a co mě velmi zajímá. Bez ten samotný fakt, že můžete vzít něco tak malého, jako je bakterie, napěstovat je do ohromných množství a založit na tom průmyslovou výrobu, to je prostě úžasné. Ne vždycky, ale ty bakterie už na to sami o sobě stačí. A tehdy nastupuje moje úloha mikrobiologa a genetického inženýra, abych se vydal cestou genových modifikací. Ještě než všichni vytáhnete svoje vlastní poutače proti GMO, můžu zapůjčit, kdyby někdo měl zájem, tak si vysvětlíme, jak to funguje. Že já ty bakterie v podstatě ani tak moc nemodifikuju. Já je školím a učím je dělat nové věci. Ten princip výuky je velmi podobný tomu, čemu se dřív říkalo metoda norimberských trichtýřů. My samozřejmě nepoužíváme dneska trichtýře, kterým se správně říká nálevka. Ta výuka probíhá tak, že vezmu nějaký kus DNA, nacpu ho do té bakterie a v podstatě čekám, co se stane. Bakterie se školí takhle na více úrovních a já jako správný učitel se pohybuji na všech třech. Postupně si je tady ukážeme. Školí se v podstatě velkou škálu bakterií, ale já se zabývám především školením E. coli. Escherichia coli je běžná střevní bakterie, která si ovšem získala svoji nezapomenutelnou a vedoucí úlohu právě v molekulárních biotechnologiích. Takže teď už víme, koho a jak školit, takže se můžeme podívat na ty jednotlivé stupně výuky. Základní škola. Na bakteriální děti na základní škole člověk ještě musí být hodný, takže do nich vkládám pouze jeden jediný gen. Tyhle bakterie potom můžou sloužit pro rutinní produkci proteinů nebo enzymů, ať už v laboratoři nebo v průmyslové výrobě. Tímhle způsobem se například vyrábí inzulín, pokud jste někdo cukrovkář, tak víte, a ten inzulín máte pravděpodobně z E. coli. No a v laboratoři takhle produkujeme halogen alkandehalogenázy, což jsou enzymy, se kterými pracujeme. Je to zajímavé, ale my samozřejmě nechceme ustrnout na té úrovni základní školy, a proto s naší milou E. coli jdeme na střední. Střední škola pro bakterie už je samozřejmě trošku náročnější, a proto místo jednoho jediného genu vkládáme těch genů několik, které ve finále tvoří metabolickou dráhu. Metabolické inženýrství si můžete představit jako vytváření nové výrobní linky ve fungující fabrice. S tím rozdílem, že tahle výrobní linka, do ní vstupuje nějaká chemikálie, ta je sledem následných reakcí přetvořena a vystupuje kýžený produkt. V naší laboratoři se tímhle způsobem podařilo připravit několik kmenů bakterií, které jsou schopné degradovat 1, 2, 3 trichlorpropán. Je to polutant v životním prostředí, pamatujte si to jenom jako toxický svinstvo. Na glycerol. Takže vezmete něco, co je super toxický a nebezpečný pro životní prostředí a máte z toho něco, látku, která není nijak nebezpečná. Tyhle bakterie jsme podrobili sérii testů a na základě nich jsme jí mohli vystavit maturitní vysvědčení. A jak vidíte, prošla s vyznamenáním. Já myslím, že tohle si zaslouží potlesk. Maturita je důležitý krok v životě bakterie. Děkujem, ona by vám to řekla sama, ale hrozně se stydí, je tady moc lidí na ní. No jo, ale jak možná víme, tak ne všichni absolventi středních škol jsou úplně připraveni na ten praktický život. A i když naše E. coli prošla s vyznamenáním, tak přesto je tam pořád ještě možnost pro vylepšení. Takže jsem se rozhodl jí poslat na MUNI, neboli Mikrobiální univerzitu. Jak taková výuka na univerzitě funguje, je to velmi podobné klasické univerzitě. Student je víceméně samostatný, měl by být. Učitel v podstatě jenom nastavuje podmínky a jak všichni víme, nejlépe se učí ve stresu.
Všechny tyhle faktory já kombinuju v přístupu, kterému se říká stresem indukovaná mutageneze. Vezmu tu milou bakterii, budu ji několik týdnů opakovaně kultivovat v přítomnosti toho toxického svinstva, o kterém jsem mluvil před chvílí. Ta bakterie sama v sobě svými obrannými procesy si vytvoří sérii mutací, které bude akumulovat, ať už ve své vlastní DNA nebo v genech, které jsem do ní vložil předtím. A výsledkem by měla být bakterie, samozřejmě to nebude hned, stejně tak jako univerzitní studium, netrvá dva dny. Výsledkem bude bakterie, která bude nejenom schopná přežít v tom toxickém svinstvu, ale využít ho jako zdroj živin. A tím pádem bude připravená pro aplikaci do životního prostředí, do ochrany životního prostředí. Jak jsme si ukázali, tak geneticky modifikované bakterie nejsou nijak nebezpečné, taky chudinka tomu by mohla ublížit. Ale jsou velmi důležité pro farmaceutický průmysl nebo pro ochranu životního prostředí. A ať už se vám nejvíc líbila E. coli s jedním genem ze základky, nebo jste si nejvíce oblíbili E. coli, která vyšla střední nesoucí metabolickou dráhu a maturitní vysvědčení, nebo si počkáte, co se z ní vyvine, až dokončí vysokou školu, tak pořád jsou to všechno moje bakterie školou povinné. Já vám děkuji.